Oh, my God.
Dělej. Ne, nebudem prostý, ale hovno! Hendo! Takže fotografové, hodno! Jo, ona chtěla být taky na fotku. Jednou! Jednou! Marcelko, to je naše Marcelka! Neberu od pasu dolů! Tebe nemůžu, Líška! Vždycky! Přesně. Prima! Jo, dobrý! Řecky, řekněte si mě! A my se parkujeme. Míšo, tady jste. Já vím. Důležitý a to je Boží záměr, aby díky domu, které
to tak, tak jak například máte, hotelkaři pomáhají, teďka ta akce, že jo? Takže všichni zhromažďujeme finanční prostředky, abyste pomohli prostě nemocné holčině, nemocnou lidmi, že jo? No prostě úžasné, chcete udělat něco dobrého. A já bych to přehodl k tomu, že když podíváte se tady na ty vitráže, které tady jsou, díky tomu, že oni jsou tak krásné a skrze ně působí to světlo, oni dělají nám radost. Máme takové z toho dobrou pocit. A dalo by se říct, že když člověk koná dobro, tak vlastně to může světlo skrze nás jakoby proudit do tohoto světa a vytváří krásný obraz. A to je šance pro nás. Bůh nás nikdy nenutí, ale každého z nás vlastně vybízí ke spolupráci na tom, aby ten svět krásnější. Tím více mu dovolíme, aby toho světa skrze nás jakoby prošlo vlastně do tohoto světa, o to ten svět bude krásnější. Podívejte se, jak velmi nádherné obrazy vidíte, když jezdíte na motorka. Jak prostě cítíte ten vzduch, ten vánek, to je prostě něco úžasného, co člověk prožívá. Když jedete v nějaké skupině, cítíte vlastně to, že tvoříte jednotu. Vzájemně si pomáháte. To je tak důležité, aby takových lidí bylo jak nejvíc. Prostě v tomto světě lidí dobré vůle. Dokonce, když narodil se Pan Ježíš, tak anděle zpívali sláva na vysostech Bohu a na zemi, pokoj lidem, který Bůh má zalíbení, jsou to lidé dobré vůle. Před rokem jsem vám pravil tady o andělech v Praze. Pamatujete? A dneska budeme vlastně těmto andělům se přimlouvat a budeme vyprošovat vlastně potřebné milosti, abyste vždycky ve světě se vrátili domů na jejich přímu. Oni jsou, každý z nás má anděla strašného, který ho má dovést do nebe. Ale nejdřív musíme tady vlastně vykonat svůj úkol, aby ten svět díky nám byl trošku lidi, když bude tady práce. Tak bych prosím teďka paní Zuzanu, aby se postavila. A ona vždycky, když bude prostě řekně tu modlitbu, budeme odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Připomínej věřícím, že mají spolupracovat s andělem strážným na své cestě životem. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej, ať se prosazuje každá myšlenka, která přispívá do budoucna. Prosíme tě, vyslyš nás. Provázej svými anděly lidi na svých cestách, v nebezpečných situacích i v namáhavých provozech. Prosíme tě, vyslyš nás. Dávej nám poznávat mocnou ochranu andělů strážných, když je v důvěru uctíváme. Prosíme tě, vyslyš nás. Než ještě požehnám, chtěl jsem poděkovat klubu Rekorsy Slatiňany za přípravu do dnešní oslavy. A vám všem přeznám hodně, hodně bezpečných kilometrů a vždycky v pořádku návrat domů, abyste byli radostí pro sebe, ale i pro vaše rodiny a vaše blízké. Napřed mu, pane Máry, vaši křesných a věřmovacích patronů, andělů strážných, požehnej vás střež na tvým pokojem a provázej na všech cestách všemohoucem milosrdným Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jeďte ve jménu Páně. Bohu díky. A teďka prosím. Tak, dneska se paní bude zeptat.
se nemohl vrátit. Já si říkám, že bych se taky nemohl vrátit. Já jsem se křičte, nebudu. Nebojte, neublíží. Svěcená voda neublíží. A pořádně. Takže dneska je 29.4.2017 a zdárně se nám povedlo ukončit naši první akci motorkářského klubu Riders Club Black Horse Slatiňany a to bylo zahájení sezóny. Akce proběhla v klidu, v pohodě, vyšlo nám i počasí a jen tak krátce k tomu, co to je za akci. Je to pátý ročník, ve své podstatě jubilejní. A je to akce, kde chceme ukázat, že motorkáři jsou normální účastníci silničního provozu, že dokážou udělat akci pro sebe a i pro své kamarády. A to je ten důvod, proč náš klub už po páté tuto akci pořádá. Letos poprvé máme tuto akci spojenou s novým projektem, který náš klub zaštiťuje, a to je projekt Motorkáři pomáhají, kde chceme pomoci dětem a potřebným formou sbírek a jiný pomoci těmto lidem pomoct. Tuto sbírku za náš klub zaštiťuje můj kolega Jakub Vaško, takže mu předávám slovo a k tomu projektu vám něco řekne on. Já bych tomu řekl jenom opravdu fakt strašně krátce. Vlastně, protože vlastně ty akce už pořádáme nějakým pátým rokem a každý rok vlastně nám na ty akce jezdí čím dál tím víc lidí, tak jsme se rozhodli, že bychom to, že vlastně bychom to mohli využít k něčemu dobrému. A proto jsme vymysleli tady ten projekt, ty motorkáři pomáhají. My si vždycky si prostě chceme vybrat někoho konkrétního člověka, který nás prostě, jeho životní příběh nás něčím osloví a prostě mu pomoct, jak finančně,
tak vlastně i nějakou podporou, protože dneska jsme sice třeba konkrétně na tu Klárku jsme vybrali nějaký peníze, ale když jsme před 14 dníma u ní byli na návštěvě, tak bylo prostě vidět, že nejde jenom o ty peníze, ale vlastně i jenom na ní, i na těch jejich rodičích bylo vidět to, že jenom prostě, že stačí, když někdo projeví jenom zájem o tu jejich starost a o tu jejich bolest a že i to jim pomůže. A vlastně ta pomoc byla vzájemná, protože vlastně i ta Klárka, tím, jak byla silná osobnost, tak vlastně nabyla i nás. To je asi jako všechno. Ano, já děkuji Kubovi, přesně takhle to je. A já bych tímto chtěl z pozice prezidenta našeho klubu všem, opravdu všem, kteří dneska se dostavili na naši akci, kteří přispěli na konto, koupili si samolepku a našli se i tací, kteří při prodeji jedné velké unikátní samolepky dali velice slušný obnos, takže je vidět, že i mezi motorkáři, a to je to, co chceme právě všem ukázat, že i mezi motorkáři jsou lidi, kteří mají srdce a jsou to lidi, kteří dokážou pomoci. Takže ještě jednou všem velký dík. Já jenom jestli ještě můžu právě přesně k tomu poděkování dodat to opravdu, že my to děláme rádi a opravdu dneska nám všichni ty lidi ukázali, že to má smysl. Že opravdu to má smysl pokračovat a že jeden člověk udělá hodně. My jako kluby jsme dokázali ještě víc, ale opravdu, když se spojíme s těma ostatníma motorkářema, tak opravdu se dá dokázat opravdu pomoc hodně. Ano, tak to je, takže ještě jednou děkuji.